Pane prdle, dobrý, dávejte si pozor na to, abyste nemluvil o prdění ze spaní. Nebojte se. Víte, jak to dopadá minule. A lidi se na vás dneska těší. Prdel. Jsou to i bolševici, tak si musíte dávat pozor, ať je nenasrete, jinak si můžeme vytírat prdel někde jinde. Dobrý. Já to zvládnu nějak. Prdel. Bude tady ticho. Dobře. Jakože já jsem napsal tenhle dopis. Je to velice zvláštně napsáno, protože jsem vymyslel i jeho písmo. Písmo, které se vyznačuje tím, že... Ty jsem ho napsal já vlastnoručně. Takže byste se měli poučit a prohlídnout si ten spis. Protože já jsem ho napsal a už ho nechci. Takže kdo si ho sebere? Bude asi ten nejbohatší člověk na světě. Protože jsem ho napsal já a to bude velice vzácný. Co jdeme žauna? A já budu tamhle! Na tý žebřině vyset za koule. A vy se budete dívat. Ne, tam vyset já! Kurva. A já říkám, že tam budu vyset. Ty si můžeš leda políbit nohu! Ty si můžeš leda sednout na prdel. Hujk! No ne! Au. Já budu tady mluvit a nikdo po mě nic zářet nebude. A budete zrvat všichni dohromady, protože jsem to vám nařídil. Hej, bejte se. Hojky. Já budu rozhodovat, co zde nebude dít. Ujk.